Hello, já jsem GotVy a vítejte u dalšího videa z Hry World of Tanks. Tentokrát je to video o pěti nejlepších nebo nejzajímavějších sběratelských tancích. Pokud nevíte, co to vůbec sběratelské tanky jsou, tak si to hned tady řekneme. Jaký asi ne, dá se nejsnás najít, je když dáte obchod a přijdete tady dolů na sběratelská vozidla. Tady když kliknete na to ičku jako informace, tak vám to řekne i takové základní věci k tomu, že jsou to vozidla, která se dají koupit za kredity, nejsou částí výzkumu, ale mají moduly, které se dají vyzkoumat. Odemknete si je tak, že odemknete uh, tank ze stejného týru, jako je to vozidlo, takže například, když si odemknete desítkový, uh, třeba desítkové VZ, tak se vám odemkne 113 -ka. jo, u Číňan. A mají vyzkumatelné moduly stejně jako normální tanky. Já bych to ještě tady doplnil, že tyhle ty stroje jsou vlastně úplně stejně jako normální tanky, které najdete v technologickém stromě, protože dříve byly součástí technologického stromu, proto mají ty moduly, ale nemůžete z toho zkoumat žádný další tank a nefungují stejně jako například odměňová vozidla, odměňová vozidla jako třeba tady to VK, které teď budu mít dál jako zaslouženou odměnu, tak se můžete spát posádku z ostatních německých lehkých tanků a můžete ji tam trénovat. To u těch sběratelských vozidel nejde. Tady to máme jako ukázku. Jo, tady to je Thunderbolt, což je tier 6 prémiový americký střední tank. A víte, že tam posádku zpětna a úplně v pořádku to funguje. A tady je Sherman Jumbo, jumbíček, který je právě ten sběratelský tank. A kdybych tam chtěl dát tu posádku zpětna, tak víte, že to nefunguje. Jo, už to tady tu má tu penalizaci minus 25% bodů u toho, toho skillu. Takže ani nemůžete s ním trénovat posádku, ani vám nevydělávají kredity navíc. Může, můžete si teda říkat, k čemu tady ty tanky jsou. Odpověď je, že v podstatě k ničemu, jedině k zábavě. Jo, to je jasně jediný jejich smysl. A upřímně jsem si nějak nevšiml, že by se nikdy prodávaly v akci. Takže to může být docela náročný pro vás. Jo, a když najdete ten obchod... A rozkliknete si tady ten národ, tak tady pak vidíte všechny ty tanky, co si můžete koupit. Tady ten v akci mám, ale z důvodu toho, že jsem ho do té akce vybral, když si dáno právě z těch vánočních, když děláte ty vánoční stromy, odemykáte si tam ty různé ho hodnosti, tak si můžete dát slevu na tank z technologického stromu. Vždycky, když si uděláte první nebo druhý týr, tak si odemknete na druhý týr, nebo třetí týr ty tý výzdoby na třetí týr a tak dále. A to jsem právě použil na tady ten tank ještě v době, kdy byl technologickým stromě, proto tady tu savu mám, ale jinak ty savy, ne, minimálně jsem si jich nevšiml. Pokud, se, pokud nějaká sava na tady ty tanky byla, na ty sběratelské, tak mě opravte. pak jsem si toho fakt nevšiml, že v, i v okamžiku, když jdou normální, normální tanky z technologického stromu do, do akce, tak ty zběratelská vozidla jsem si jich nevšiml, že by to tak bylo. Nebo případně alternativně můžete najít takhle, že dáte technologický strom nebo výzkum, taky máte tady, tady je ta ikonka a tady se vám pak otevřou ta vozidla. Takže teď už k tomu, k tomu pořadí, když to pořadí berte tak jako volně, spíš to berte jako pět zajímavých tanků, o kterých byste mohli uvažovat si je pořídit, pokud nebudete vidět, co z kredity. Ještě bych zmínil, že těchto pět tanků budou tanky, řekněme, vyšších týrů i mezi těmi nižšími ty se dají najít poměrně dost zajímavé stroje, ale to si myslím, že by tohle video už bylo moc dlouhé. A případně, pokud by byl zájem, tak můžu udělat ještě pět tanků nižších týrů z těch zběratelských, které jsou zajímavé, protože tam některé určitě podle mě dost jsou nižších týrů, myslím, pět, možná šest a níž. Jo, určitě tam jsou hodně zajímavé tanky. A jen první, o kterém jsem chtěl mluvit, je jak Panther 2. Tady ten tank, byl dříve alternativní verzí, nebo alternativní cestou, jak se dostat na jak Tigra. Jo, mohli to vyzkoumat Jak Pantra a z Jak Pantra jste na výběr buď Ferdinanda nebo Jak Pantra 2. No, původně to byl jenom Ferdinand, pak přišel Jak Pantra 2 a toho potom odebrali a nechali ho jenom jako sběratelské vozidlo. Tady ten tank má takovéto typické německé TDčkové dělo, 128 mm, které má 410 alfa poškození, 246 průbojnost a dost solidní poškození za a poměrně solidní přesnost. Co tady ten tank odduše od Ferdinanda je, že je znatelně rychlejší. Jeho rychlost je až 55 km v hodině. No, 55 km v hodině můžete to zlepšit třeba i turbem nebo něčím, byste chtěli. A na rozdíl od toho Ferdinanda má trošku jinak pancíř. Ten podozek je v podstatě z Pantra 2, takže horní palát a spodní palát jako žádný zázrak. Gun je taky dost slabý, ale tady ty věci, no tady to nauhované vedle toho děla má dost dobrou odolnost. Což kombinaci s tím, že tady ten tak má, myslím, že nějakých 6,5 stupňů skupin děla, tak vám teoreticky, může umožnit schovat spodek a ukázat jen ten vršek. V tom případě jste schopni i něco odrážet, pokud vás nepřátel nebo stří do toho mantletu, který je dost slabý. A to takové mobilní terečko, které tady bohužel nemá žádnou kamufláž, ale nabízíte, má, má, o něco více pancíř, než má třeba Škorpion, ale zase nemá otočnou věž a docela úzký odměr děla. Ale může to být zajímavá varianta, zvlášť pokud jste nejeli německá TD, jestli třeba na těžké tanky nebo střední a tak dále, tak tady to může být zajímavé TD, který si můžete snadno odemknout, nebo si odemknete jenom tím, že dosáhnete třeba Tigra 2, a můžete si koupit té, ten stroj a to si myslím, že pak budete velice spokojeni a nemusíte se trápit s těmi nižšími týry. Dalším zajímavým strojem může být T62A. To je T10 sovětský střední tank, který byl dříve jedinou variantou desítkového středního tanku u Sovětů, později přišlo jich spousta ostatních, včetně objekta 140, a tady ten tank byl postupně odstraněn. Což je zajímavé na to, že tady ten stroj vlastně nejvíce historický. Ten stroj nabízí hodně podobné dělo jako třeba ten objekt, zmiňovaný objek 140. Tenhle ten tank má tu 320 alfa poškození, 264 průbojnost, 2900 poškození za minutu a dost dobrou přesnost. Chování dělá taky není špatné, i když podle mě objek 140 má možná o trošičku lepší, ale je to hodně porovnatelné. Jo, takže tady to je plně kvalitní dělo, akorát ta alfa tam chybí. Co se týče pancéřování, tak ten spodek je naprostý papír, ale věž má docela slodní odolnost, která dokáže odrážet, i když to není žádná neprobitelná pevnost, jako to bývalo dříve, plus tady máte kupuly a hlavně není tak jednoduchý toho využívat, protože máte jenom 5 stupňů skupin díla, což není úplně nejlepší. O 140 se má problém je toho pancéřování horšího znatelně a to skupení i v rychlosti. Tady ten tank má pouze 50 km maximálku, takže pokud máte 140, tak bych to úplně ten, ten stůl nedoporučoval, ale pokud jste nejeli vůbec sovětské střední tanky, tak tady ten tank může být zajímavý. Nebo jste jeli třeba objekt 430 u tak tady to může být zajímavá alternativa. A hlavně jedna z věcí, pro kterou bych řekl, že tady ten tank je nevíc zajímavý, jsou vítězné znaky. Vítězné znaky tady u toho tanku jsou extrémně nízko. Mě stačí udělat jednu bitvu, protože jsem předtím měl normální znaky v době, kdy to ještě byl tank z technologického stromu a okamžitě jsem skočil na 100%. Ty znaky jsou extrémně nízko. Tady na stránce tomato.gg tak když si ukážeme desítkový tanky, vyhodíme peč artiny a seřadíme si to od nejnižších nároků na znaky, tak tady ten tank má druhý nejnižší nároky na znaky po FV215B, které se také hodně propadlo tím, jak bylo odstraněno z technologického stromu, tak to má ještě o trošku nižší. Jenže za FV215B musíte utratit poměrně dost velké množství bonů. Za T62A stačí utratit pár milionů kreditů a můžete udělat tři znaky na tomhle tanku jenom s 3500 komilným poškozením, což je extrémně málo. Víte, že ostatní tanky, které tady jsou, tak jsou dost tragický. No, typ 5 Heavy, Sheridan, Rheinmetall, Panzerwagen, ty jsou opravdu tragický tanky, 6 je podle něj lepší stroj a má nižší náraky na znaky. tady to jsou devítkový náraky na znaky u desítkového tanku. Takže pokud chcete machrovat, že máte buď tři znaky nebo 100% vítězných znaků na desítkovém tanku, tak tady to je úplně ta perfektní varianta pro vás. Zvlášť pokud máte relativně rádi sovětský střední tanky, tak tady to je tank, který si můžete koupit a opravdu velice snadno tam ty znaky udělat. Když se posuneme na další národ, na Spojené státy americké, tak za mě je to jednoznačně T-71DA. V technologickém stromě máte furt T-71, ale už je to CMCD. Dříve tady bylo právě to T-71DA, vedou na Budoka, T-49 a tak. To bylo ještě v době, kdy měl Búdok zásobník, což už nemá. A tady ten story, je podle mě jeden z nejlepších, nejlepší nejlepší T-7 lehký tank ten stroj má totiž zásobník, který je extrémně nebezpečný, podle mého názoru. Máte 150 poškození, 145 průbojnost, takže je velice podobný jako to, ten stresvagon českový, který jsem nedávno ukázal ve videu. Ale vy máte 6 nábojů zásobníku. 6 nábojů, víte, že je docela sodní poškodní minutu na zásobník, nabíjte ten zásobník 20 sekund, no v případě, že tam máte bratry ve zbraně a takové zajímavosti, tak nabíte i rychleji, víte, že máte nabíjení 18 sekund, což je super a má to docela dobrý chování děla. A jste ten jeden tanky je docela rychlej, když nemá až tak svou akceleraci, ale 64 km h maximálka není vůbec špatná. Máte 320 metrů dohled plus docela o, takovou průměrnou kamufláž, ale lepší než ten jeho kolega, nepremiový, ta druhá to je máte lepší. K tomu máte docela solidní skupení děla, 7 stupňů, všude možně. Takže tady ten tank je podle mě jako fakt super, jeden z nejlepších sedmičkových tanků, já osobně ho mám radši než Amic 1357. A pokud hledáte něco podobného a nemáte peníze na AMG 1357, tak tady to je plně extrémně dobrá věda na to, co si zkusit. Jo, za mě asi, zvlášť pokud ne, třeba nechcete zkoumat i ostatní lehké tanky protože upřímně ty americké lehké tanky v dnešní době žádná velká slava nejsou, tak tady to je úplně, úplně parádní varianta a můžete si s tím užít strašně moc randy. Za mě tady ten tank je skoro až moc silný a ten svůj týr, na kterým je. Jo, jednoznačně ohromně doporučuju úplně každému, zvlášť když na tom, se, na, tý, na tom týru ty tanky ještě nejsou tak drahý. A právě díky tomu zásobníku systému teoreticky nemusíte být až tak jako skvělý hráč lehkých tanků, jo, nemusíte umět být tak dobře skautovat a tak, se můžete si vyblbnout i s tím zásobníkem což si myslím, že může být zajímavý a zajímavá cesta, jak se naučit hrát ty lehké tanky, i když lepší by bylo učit se spíš hrát na týru 5 nebo 6, ale i na ty semičkách se to ještě dejme tomu dá. No, ale to je plně lehký tank, který bych doporučil každému, kdo uvažuje o tom hrát s lehkými tanky, tak tady to je plně perfektní kandidát. Což si uvědomuje více lidí než jenom já, a tak na rozdíl od té T62, má tady ta T71, když nebudeme počítat prémiový tanky, tak má největší nároky na znaky ze všech sedmičkových lehkých tanků. O, víte, že ostatní jsou na tom níže. Jo, ten, jeho ne ten jeho kolega z toho technologického stromu má o 300 nižší, což je opravdu hodně. Takže tady to není tank, kde by byly lehký znaky udělat. Ale vzhledem k tomu, jak moc je koletní, si myslím, že to není žádný nepřekonatelný úkol. A zvlášť, že to pro na testu AMX 1357, tady to jsou nároky osmičkový, tak je to hodně lehčí. A dostáváme se k dalšímu národu a to je Francie. Zatím to může vypadat, že vybírám z každého národu jeden, ale to není pravda. A nebo jako vybírám z každého národu jeden, ale nebudu vybírat ze všech národů. A ten tank, který bych doporučil, není žádný z těch, není to ani AMX 30 b a je to AMX 30. Tenhle ten tank je teďka pro mě aktuální, právě kvůli tady tomu, že máte, tady to je prototyp AMX 30 a my máte prototyp prototypu AMX 30 teďka v maratonu, takže bych řekl, že to kvůli tomu je aktuální. Ale proč doporučuju tady ten tank? Když teda vezmeme pryč nějaké jeho nedostatky, jakože ten předek, ten podozek je hodně papírový a ze předu máte plejový nádrž, takže můžete hořet, proto tady doporučuji rozhodně nosit hasičák. Kromě toho máte velkou kopuji a ne až tak silnou věž, kromě mantletu, který dokáže něco odrazit a hodně se tady ten tank neotáčí, tak jeho přednosti jsou jeho veliká rychlost, 65 km hodině je super a má to dobrou akceleraci. 8 stupňů schopen už dneska není taková nirvána jako dříve, ale je to furt celá solidní. Jo, dřív měl tady ten tank hodně lepší skopení než lopard PTA, dnešní době mají pokud se nepletu stejný. Ale co je tady, u té tohoto tanku jako jedna z velkých předností, kromě akuratně jako relativně OK, kamufláže a dohledu, tak je to dělo. To dělo je trochu jiné než bývalo dříve, ale má Řekl bych pro mě solidní průbornost, i když už to není taková, zase říkám, není to až taková, tak skvělé, jako to bývalo dříve, protože posunujeme se neustále, co týčekové ty tanku, tak jsme výš, výš a výš a výš každým rokem. Tak už to není tak skvělé, a pro mě víc než dostatečná průbornost na týždeň 9, 248 na podklebraní munici a 300 na si myslím, že stačí. A máte dost dobrý chování tady toho díla to, se chová velice dobře a máte dost velký poškodní za minutu. Jo, tady to je devítkový tank, 360 alfu a máte skoro 2700 poškození za minutu, to je opravdu hodně. Jo, to je víc než má třeba Patton. je to opravdu hodně vysoká hodnota, řekl bych skoro až desítková, jo, není to o to horší než spousta desítek, co má. Takže tady ten tank opravdu má hodně velkou plavnou sílu. je to trochu ta dobrá přesnost 0,37, to, že bych nedoporučil úplně tady nosit jídlo, ale hasičák, tak to vám to bude o něco zhoršovat tu přesnost, nebo to prošmí za minutu. A ústěvá rychlost není tak dobrá jako třeba u toho dopadu PTA. Máte 1100 metrů za sekundu, Což není špatný, ale není to v, ta stejná úroveň jako má PT PTA nebo, ča, nebo, třeba Char Futur, který mají okolo 14 set. Jo, tak tady ten tank je na tom znatelně hůře, ale neřekl bych, že špatně. Jo, ta, tady je to takový podpůrný tank, jo, tady tvrdí, že to je ostřelací střední tank, nesmysl podle mě. Tady to je tank podpůrný, takový, takový ty druhý druhé linie a tam může, nebo na napadání a tam opravdu dokáže hodně zářit. Jo, tady ten tank je podle mě jeden z těch nejzajímavějších dobytkových středních tanků který ovšem už je trochu zapomenutý kvůli tomu, že byl odstraněn a je teď jako zběratelský stroj. A navíc je historický, což se nedá říct tolik o než o ostatních tancích. ten tank je historický, nebo hlavně to 30B, byly tanky, které francouzská franco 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 armáda reálně využívala, tak ne, úplně, úplně, jsem nepochopil, proč je Wargaming odstranil, zvlášť, když teďka přidal prémový tank, který vlastně jako je prémový tank tady, tady k té linii, a nevím, doteďka jsem to nepochopil, proč to, to zrovna tady ty tanky Wargaming odstranil. Možná proto, že dříve jste museli zkoumat bečetat, Bečeta 12. Bečeta a 13 a ještě tady to Titan stroj, ale kdyby Wargaming nebyl chamtivý, tak lidi mohl Titan ten tank udělat jako osmičku, tady to jako devítku a pak se ně desítku, my jsme měli tady krásnou linii, mohl to začínat třeba tady z toho Amixka sedmičkovýho a nikdo by se nezlobil ale je tady opět stejná situace jako, u ty 70 tenčky. Dobří hráči si uvědomují kvalitu této tanku a kupují si ho. Takže tady ten tank má nejvyšší nároky ze všech devítkových neprémiových středních tanků na znaky. Je to zkažený tím, že to, tady ten tank moc nekupují právě ty horší hráči, takže proto bude mít ten, tank vyšší nároky než třeba E50. Nějak E50 si myslím, že by byla výš než tady ten stroj, ale ukazuje to, že ten stroj určitě nějaký kvality bude mít. No minimálně, že zajímá ty lepší hráče a jsou s ním schopní hrát dobře. No a posledním vozidlem, které si ukážeme, bude vozidlo z Číny. A to konkrétně 113. Tady ten stroj má zase takovou delší, komplikovanější historii, kdy byl špatný, pak dobrý, pak ne, fakt trochu zastaral, nebo šel pryč ze záře reflektorů kvůli VZ. -ku. Vlastně, když bychom se vrátili úplně do historie, tak Gaming nejdřív, když na testovacím středu plánoval přidat Číňany, tak měl devítkový VZ a pak měl desítku VZ. -ko. Jinže pak se rozhodl jinak, tady to desítkový VZ nepřidal, místo něj přidal 113 a tady to desítkový VZ přidal až šáne zpátky. Tam pak chvíli byly dva tanky, 113 a VZ se dali zkoumat z tady toho devítkového a potom později Wargaming tady to vozidlo odstranil, že se do té linie tolik nehodí jako to desítkový a dal ho jako sběratelské. Tady ten tank ještě kromě toho, že ho zastínil to VZ, jako ho hodně zastínil objekt 430U, který je podobná varianta, varianta tady toho stroje s o něco lepším pancéřováním, měl ho znatelně lepší chování děla, o hodně lepší kamfláž, ale tady ten tank oproti němu má více života, takže byl schopný schytat více ran. A to dělo má, pokud se nepletu o něco větší poškodní za minutu, iž to bude hodně porovnatelné. Jenom o trochu větší, ale aspoň ta troška tam je. Tady ten stroj, jak jsem říkal, je teda podobný strojům tady to, tomuto VZ -ku a objektu 430U. Komu bych tady ten tank doporučil, jsou hráči, kteří mají rádi mobilní tanky a třeba jim tolik nesedla situace tyňčka, chtěli by něco, co má více pancíře, a to tady ten tank přesně je. Jo, tady ten tank je taková těžší verze 121. Má více pancerování to dělo má vlastně podobné statistiky, trochu jiný, ale velice podobný. Máte i podobný skupin děla, tady to sice tvrdí 7 stupňů, ale ze přeju 7 stupňů nemáte, to máte jenom z boku, takže na to pozor. Ale pozor na to, že tady ten tank je hodně dlouhý a ten spodní pát je slabý, takže to není úplně tank, který by byl jako nezničitelný, ale doporučuji bych tady na ten stroj lidem, kteří si vyjezdili třeba tu linii středních tanků, nebo lehkých tanků, případně TDček, vlastně čehokoliv kromě těch těžkých tanků a chtěl by něco těžkého, tak tady ten tank je docela dobrá varianta. A podle mě ten, ten stojí, bych řekl, v dnešní době možná kvalitnější než T62A a ten styl hry je vlastně podobný. Té, ten tank je dost pohyblivý, máte stejnou rychlost, 50 km v hodině, to docela akcelerace není špatná, kamufláž teda špatná je, proto těžký tank, ale je to takový typický tank sovětského typu, který dokáže docela dost tvrdě nařezat nepřátelům. Oproti tomu VZ máte ani nižší alfu, máte 440, tady to dělo vlastně to samé, co má 120 inčka, případně 113, VZ, 120, nebo relativně stejný. 240 průbornost není až tak skvělá, ale jde to a 340 průbornost je víc než dostačující, že ten tank opravdu dokáže nepřátelům nařezat, a je to pro jeden z těch zajímavých tanků, na které si můžete právě tom z těch zběratelských vyzobnout. Pokud byste tady ten tank chtěli kvůli lehkým znakům, tak to bych úplně nedoporučoval, protože jak si můžete všimnout, tak je to jeden z těch náročnějších tanků v současné době, než těch jednodušších, máte tady ještě docela dost jiných tanků, jiných kandidátů a myslím, že s IS7 ty znaky budou mnohem snažší, takže z tady toho důvodu bych tady z toho pohledu bych to zrovna nedoporučoval, ten, ten stroj. To samé platí pro Jak Pantra 2, který než by ty nároky na znaky měl vysoký, ale jsou tanky, které ho mají nižší. Takže to bylo pět tank zběratelských tanků, které bych já, které si myslím, že jsou zajímavé a stojí za vyzkoušení, alespoň pokud máte z kreditů, kreditu, což teďka klidně může být, protože bude akce, tak pravděpodobně bude nějaké bonusy na získání kreditů nebo tak, tak pokud budete mít, tak tyhle ty stroje bych doporučoval minimálně o nich uvažovat, že je vyzkoušíte. Bych měl vybrat dva, a jeden vyššího týru a jeden trošku nižšího, tady z těch dvou tanků, co jsem zmiňoval, tak bych vybral z vyššího týru AMX 30, podle mě skvělý stroj, a z těch trošku nižších bych vybral 71. Pokud bych měl vybrat vyloženě jenom jeden zběratelský tank, co si koupte, tak tu 71, ale za mě tady to je naprosto fenomenální tank, jeden z nejlepších na svém týru. Tady to je taková, já bych to přirovnal, že to je T29 mezi lehkými tanky což si myslím, že řekne víc než všechno, co tady budu říkat jiného. Takže to je všechno z tohoto videa, napište mi, jestli s tím souhlasíte nebo ne, jaké tanky byste píchli vy, a jestli případně ty tanky máte, jestli jste s nimi spokojený. Jo a ještě než úplně to skončím, tak jediná věc, kterou bych sem se vytknu, je to, že má extrémně drahou hít, tady tu kumulativní munici, která stojí 5600 za náboj, takže to bych nedoporučil s tím střívat a nech, nechávat si spíš jen tu podkaberní, která má i dobrou s rychlost. Jo, tady to je extrémně drhý a s tím byste hodně prodělali kreditů. A to už je opravdu vše, já jsem na a čau.